Takže ahoj lidi, máme tu nové video z Rusty SMP. V dnešním videu jsem se rozhodl, že budu oficiálně končit z Rusty SMP. Že už to tady nemám vůbec smysl. Budu natáčet radši jiná videa a kašlu na tento server. Ale vy se určitě připojte, protože tu bude nový event už za jeden den. Takže rozhodně zavítejte na Rusty SMP. Video, jak se připojit na server, máte v popisku, ale já už tady v životě nebudu hrát, tak čau. Takže čau, tady Lukáš, že měli jsme se zabít nějaký dubáky, tak snad nějaký necháme, ale ještě předtím si dáme jablíčko. Velmi chutné. A když nevíte, tak tady oddělali potemky, ale já jsem to jsou takový super fíky. Ale teďka, když dáte Ctrl F, tak to vůbec ten program, ten plugin netuší. Takže jdeme si tady vzít nějaké cikánské rony a jdeme. Tak, já tady nějaké blesy, teď musíme učitelka. Učitel. Je, kdo to je? Myslíš nějaký rubák? Tak. Je to SMP. No, takže dubák to prostě rývnul. Čau lidi, tady Kypěr. Tady porozdával pár diamantičku nějakým kidíků, aby si mysleli, že jsem s těma. A zrovna včera jsem si vytvořil multi-account, tak... Tak, jaký fungujou. Takže jdeme na to. No, vidíme, jo, vajíčka. Jedno mi upadlo, tyjo, mám jenom jedno. Jdeme tady nějaký bejsky. Doufám, že jdu dobrým směrem, jak mi radil kamarád. Jako sice už žádný nemám, ale tak třeba se najde jako nějaký. Nikde tady. Tam už vidím Nick. Rychle, shit, já nemám meč. Tak. Tak. Nevím. Tak. Ej. Pojď fajty. Aha, easy. Tak jo, můžeme se ji uložit. No jo, jasný multi-account, no. Tvoje mama. Určitě. To je ale kvalitní server, když jsem ho ještě nedostal. Dávám report. Jo. Report. Easy. Zase. Čau ľudí, dneska sme tu na Rusty SMP a ako môžete vidieť, tak som najbohatší hráč na serveri, tu môžete vidieť môj krásny neteritový beacon.
a všetky ostatné veci, ktoré som farmil 1000 hodín. Tak, to slime blue, pár. Nemáte někdo takhle? Asi tak. Napučený diamanty. Já si myslím, že 50 taky bude stačit. Tak. Když. Tak. Tak. Když. Bude stačit. Je 52 tak. Ano. Ne. Podívej se do invu. No. To snowban. Já jsem nade želobí. F1, vy jsi F1. No mám. A já si musím ještě skin toho Ryška. Jméno skin... počkej, a toho Lukyho. Tak jo, jsem ready. Tak jo. Natočíš? Aha. A mluv. Pojď sem, ty jeden. Hajzle, vrať se. Dělej. Nezdrhej. Nedám. Pojď sem. Já nejsem Pojď zloděj. i férový 1v1. Já neumím. Dělej. Ne, prosím. Dělej. Pojď sem. Přestaň pořád zdrhat. Pojď. Prosím, ne, prosím. Pojď zpátky. Jež. Pojď zpátky, dělej. Ježiš, ne, prosím. No, já dám všechno. Čtej. Smůla. Dělej. To není dost. Já věděl, že toho máš víc.